úplně finálovej, tak sedí takhle chlapí v hospodě, jeden říká, hele Láďo, já jsem slyšel, asi to je blbost, jo, ale já jsem slyšel, ty prej chodíš s dvojčatama? A on, no. Počkej, jak no, jako chodíš? No. Jako s obouma? No. No ty. Počkej, já to s nima spíš? A on říká, no tak když s nima chodím, tak s nima spím, no. Jako s obouma? Jasně. No ty. Hele, a je těžký je rozeznat? A on, ne, no tak Linda má modrý oči a Fanda fousy.